Vítejte. Thomas Edison udělal vše, co mohl, aby zabránil Nikolovi Teslovi v úspěchu. Americká elektrická síť je moderní zázrak. Pečlivě budována více než století, spojuje složitou síť elektráren a transformátorů pomocí více než 800 000 kilometrů vysokonapěťových přenosových vedení. Elektřina pochází z míst, jako je toto. Niagarské vodopády jsou místem největší hydroelektrárny na východním pobřeží. Hučení, které právě slyšíme, je doslova zvuk energie 115 000 voltů. Technologie, která to vše umožňuje, by neexistovala bez génia Nikoly Tesly. Je to úžasné z historického hlediska. Tesla pomohl vytvořit základ této elektrické sítě. Neuvěřitelná kariéra Nikoly Tesly začala v roce 1884, kdy nastoupil na loď do Spojených států. Tesla dorazil na loď s 4 centy v kapse a taškou oblečení. Krátce po příjezdu se šel podívat na Thomase Edisona. Edison, možná jeden z nejznámějších vynálezců na světě v té době, dal mladému vynálezci jeho první práci v novém domově. Teslovi bylo 28 let. Dorazil do Ameriky, která byla v zlatém věku expanze a optimismu. I přes průmyslový boom, jakmile slunce zapadlo, svět byl osvětlen svíčkami a lampami. Thomas Edison právě vynalezl první komerčně dostupnou elektrickou žárovku, ale neexistoval systém pro dodávání elektřiny masám. Edisonovým řešením byl stejnosměrný proud nebo DC. Představoval si, že tento proud bude zaveden do každého domu v Americe a osvětlí jeho elektrické lampy. Původně bylo plánováno postavit elektrárnu v každém bloku nebo dvou a poté posílat energii ven do domů. Ale jeho inovace měla vážné problémy. Generátory stejnosměrného proudu byly křehké a náchylné k poruchám. Edison zadal problém svému nově najatému vědci Nikolu Teslovi. Edison mu okamžitě dal úkol. Mám všechny tyto generátory, které selhávají po celém městě. Nikdo je nemůže opravit, tak to udělej ty. Pokud to uděláš, dám ti bonus 50 000 dolarů. Zdálo se, že to je neřešitelný problém, ale nováček se do něj pustil s myslí zkušeného génia. Tesla odešel a několik měsíců pracoval na všech těch generátorech, opravil je všechny a řekl: udělal jsem přesně to, co si požadoval, a potřebuji těch 50 000 dolarů. Edison říká: nemyslím si, že rozumíš americkému smyslu pro humor. Těch 50 000 dolarů byl jen malý vtip. Vítejte v době zlodějských baronů. Zrazený svým slavným šéfem po pouhých několika měsících v práci, Nikola Tesla se vydal na vlastní cestu. Odešel, protože to nebylo jen o tom, že se cítil podvedený Edisonem. Byl ale znechucen Edisonovou chamtivostí. Problémy s distribucí stejnosměrného proudu inspirovalo Teslu, aby přišel s lepším řešením. Po léta si myslel, že střídavý proud, nebo AC, je lepší metoda. Edisonův stejnosměrný proud prochází elektrickým vedením jedním směrem při konstantním napětí. Naopak, Teslův střídavý proud periodicky mění směr a může měnit napětí. A Edisonův návrh má jednu kritickou vadu. Může fungovat pouze asi 1,5 až 2 kilometry, než se zcela vyčerpá. AC nemá taková omezení. Může běžet na vyšších napětích, což mu umožňuje být přenášeno stovky kilometrů, aniž by ztrácelo energii. Od Teslovy doby došlo k mnoha vynálezům, ale celkově používáme stejnou teorii využívání elektrické energie. Je úžasné vidět evoluci, ale v té době bylo to, co Tesla viděl, považováno za nemožné mainstreamovou vědou. Teslův rebelský duch spočíval v odporu vůči celé etablované vědě té doby. Myslelo se, že není možné nikdy využít střídavý proud a učinit ho praktickým. Po letech boje a tvrdé práce konečně Teslovo AC řešení upoutalo pozornost bohatého investora. George Westinghouse, který už byl milionářem díky vynálezu vzduchových brzd na vlacích, přišel za Teslou a řekl: střídavý proud, co? To zní dobře.
Westinghouseův plán byl jednoduchý – uzavřít alianci s Nikolou Teslou a jeho AC Energií. A tak začala to, co tisk nazval válkou proudů mezi Teslovým AC a Edisonovým DC. Vítězství by přineslo odměnu za osvětlení světa a neomezené bohatství. V roce 1893 byl rozhodující úder ve válce proudů dodán Teslou, když jeho AC energetický systém debutoval na mezinárodní scéně. Stejnosměrný, střídavý. Dva géniové se střetli ve válce proudů. Postupně vymizelo veškeré uznání, nedarovali si dobrého slova. Dva muži, kteří změnili náš svět. Thomas Alva Edison a Nikola Tesla, dva inženýři, kteří přivedli světlo do měst a kterým vděčíme za všudy přítomné elektrické zásuvky, tak odlišní a tolik si podobní. Oba například považovali spánek za naprostou ztrátu času. Tesla prý v dospělosti nikdy nezabral na delší časový úsek, než jsou 2 hodiny. Spát déle než 4 hodiny denně je nemístný přepych, uznával i jeho konkurent. Odlišnosti. Ty byly patrné na první pohled. Pokud by tito dva pánové stáli vedle sebe, jednoho si pamatovat nebudete. Edison chodil oblékaný velmi umírněně a snažil se nevyčnívat. Jedinou libůstkou údajně byly boty o 2 čísla větší, aby je nemusel rozvazovat a ohýbat se při obouvání. Za to Tesla. Na vrcholu kariéry to byl vynikající společník na každém večírku, uměl vždy využít módu ve svůj prospěch. Pohyboval se v nejvyšších kruzích, za přátele měl například spisovatele Marka Twaina. K jeho výbavě patřilo 8 světových jazyků. I při svých výzkumech byli rozdílní. Srbský konstruktér měl fotografickou paměť, která mu umožňovala znát obsahy celých knih a především vizualizovat si v hlavě objekty svého bádání. Byl nesmírně nadaný. Edison se různými prostředky snažil běh dějin zvrátit, snažil se střídavý proud ukázat jako extrémně nebezpečný. Jeho spolupracovníci zabíjeli psy a koně a dokonce i slona v ulicích New Yorku, aby se pokusili přesvědčit lidi, že střídavý proud je příliš nebezpečný a neměl by se používat. Kromě popravování zvířat, Edison propagoval myšlenku elektrického křesla, napájeného střídavým proudem, aby vyvolal strach z nebezpečí Teslova střídavého proudu. Ale kampaň teroru nemohla zničit Teslovu práci. Westinghouse a Tesla se nenechali odradit a s vlastní špičkovou technologií vyrazili k Niagarským vodopádům. Chtěl využít sílu Niagarských vodopádů a poslat proud na jih do Buffalo v New Yorku. To, co v podstatě udělali, bylo, že vytesali do skal 40 metrů dlouhou svislou šachtu, aby voda padala dolů a roztáčela lopatky turbíny a vytvářela elektřinu. Začal tam s 8 miliony voltů, což bylo v té době považováno za ohromující. Elektrárna poskytovala elektřinu, dokud nebyla v roce 1961 odstavena, aby uvolnila místo pro svého nástupce jen pár kilometrů po řece. Řešení, se kterými Tesla přišel, se používají dodnes. Ani pro Teslu, držitele řádu Bílého lva a absolventa jednoho semestru na Univerzitě Karlově, to nebyl triumf zcela slastný. Vydobil si renomé, rozhodně ne finanční nezávislost. Ničili ho soudní tahanice o uznání vynálezu rádia, nemohl naplno rozvinout některé ze svých vizí. Postupně se stal pro společnost víc podivínem než vědcem, vždyť hovořil o takových myšlenkách, jako je přenos obrazů a zvuku po jakési bezdrátové síti. Inu, něco nepředstavitelného, takřka směšného. Zemřel velmi chudý v hotelovém pokoji. Edison se naopak dočkal pohřbu se všemi poctami. Sídlo jeho firem ve West Orange je považované za americké národní bohatství a slouží jako muzeum. Navíc stejnosměrný proud je v dnešní době znovu v kurzu. Fungují díky němu počítače, mobilní telefony, elektromobily. Na české železnici najdete dokonce oba systémy zároveň, zatímco severní část republiky pohání stejnosměrný proud, tu jižní střídavý,
A tak válka proudů tiše pokračuje, stejně jako spory o to, kdo byl větší génius, zda Edison nebo Tesla. Naše životy bez pochyby zlepšili oba. Pokud vás jeho příběh zaujal, dejte tomuto videu like, přihlaste se k odběru kanálu. Děkuji a naschledanou příště.